Po celý rok byl kostel svatého Jana Křtitele ve Skalné místem setkávání lidí u výjimečných vystoupení. A bude tomu tak i nadále. Již tuto sobotu, 9. prosince od 15 hodin, Spolek Němců a přátel německé kultury ve spolupráci s městem Skalná a podpory firmy Kirch a Kirch SRO a farnosti Skalná pořádají v rámci projektu číslo 92 adventní koncert s dechovou hudbou Egerländer Musikanten Ebelsbach. Přijďte si užít další nezapomenutelný zážitek. Těšíme se na vaši návštěvu.